Zdravím 007. Tak to nás nikdo neuslyší. Mám pro vás ty informace, které jste žádal. Myslím, že tohle by mohl být váš ideální nástupce. Pardon, mám těch sledovaček trošku víc. Tak, tady je. No, když to ty tak vidím, to se nedá srovnat. Konečně zase Liga Pierce Brosnana. Tak to jste přehnal. Končíme. Jamesy, počkejte. Na vás samozřejmě nikdo nemá. Ale když už chcete do toho důchodu. Fakt je dobrý jako já? No, zrovna včera byl v AZ kvízu a spojil všechny tři strany jedním políčkem. Cože, vždyť to snad ani nejde, ne? Slovo nejde, nezná. Vytvořil dokonce nehořlavé, nezničitelné trenky. Testoval je i sám prezident. Ty jsem zkoušel a dostal jsem z nich vyrážku. I ten obraz tady. Jeho autoportrét, který namaloval zlomenou rukou v koloně na D1. Elon Musk ho chce vystřelit do vesmíru. Já bych si ho teda do obyváku nepověsil. Blesková zpráva. Díky energetickému tarifu Václava ceny energií klesly na historické minimum. A my už zase můžeme topit na čtyřku. Dobrá, přesvědčil jste mě. Čekal jsem, že to vezmete hůř. Jste vážně frajer, Jamesy. A co ta druhá věc? Máte to? Ale sehnat to takhle narychlo a v takové kvalitě nebylo vůbec jednoduché. Nejkvalitnější cukroví na východ od Kladna. Tady je ten recept na kulajdu. Děkuju. Pro vašeho nástupce mám tohle. Dejte mu to, až se s ním uvidíte. Já už musím běžet. Stojím na blikačkách. Jo, a šťastné a veselé. A ne, že mu to sníte. Za to neručím. Šťastné a veselé Vánoce.